Ahoj, já jsem Adel. A já jsem Eliška. A společně vás vítáme u dalšího dílu podcastu Na psí uši. Tak opět děkujeme LR Studiu za zapůjčení prostor podcastového studia. Tentokrát už asi na potřetí zkoušíme natáčet i video. Tak nám držte palce, jestli se nám to povede, protože... Výsledek uvidíte. Pokud nás vidíte teď na videu, tak se to povedlo, pokud nás nevidíte, tak ne, no. No nicméně, aby jsme přešli k dnešnímu tématu, tak o čem si dneska budeme povídat? Tak vy jste si na Instagramu odhlasovali téma naší rutiny. Já jsem vám dávala na výběr, ještě myslím z tématu zdraví nebo z tématu puberty, teď si nejsem jistá, ale ono těch témat máme hrozně moc v záloze, takže se nebojte, že bychom jako neměli o čem mluvit. Nicméně teda jste si odhlasovali, že by vás zajímala naše denní rutina a já se teda rovnou na začátku přiznám, že když jsem nad tím tak přemýšlela, tak jako téma super, ale my moc žádnou rutinu nemáme, nebo respektive měli jsme dřív, protože jsem byla víc doma. Teď, jak chodím do práce, tak je to taková hodně jako pracovní rutina, ale tak možná můžu říct právě, jak se to proměnilo v tu dobu, kdy jsem byla převážně doma a od té doby, co pracuju. Ale abys mě trošku pomohla v té rutině, protože ty jsi víc doma a určitě máte jakoby víc nějakých rutinních věcí, tak můžeš začít. Jaká je vaše denní rutina s Donou? No, jako taky rovnou řeknu, že nemáme každý den úplně stejný, protože já vlastně pracuju z domu, ale nejenom, dost se to mě střídá, nemám to jako každý den stejný, ani v rámci jako týdnu to nemám jako stejný, takže se to tak jako přibližně různě jako mění, ale rámcově jako dodržuju nějaký věci, co kdy jako se děje, ne třeba úplně přesně jako na čas, ale tak nějak jako zhruba. Nicméně teda jako Dona, tak má ráda rutinu a hodně rychle si na ní jako zvyká. Někdy jako až moc. Ale možná i kvůli tomu, že prostě tu rutinu ode mě úplně jako nemá nějak jako pevně danou, tak si myslím, že jí to v podstatě udržuje trochu jako ve střehu. A že je to vlastně ve finále dobře, protože ona by podle mě jinak tíhla k tomu, být takovej ten pes, že bych jí dávala prostě přesně v nějaký čas jídlo, jako na minutu přesně, tak by pak to jako podle mě vyžadovala. Takže tím, že jí to tak jako měním, je to třeba plus minus jako hodina, možná 2 jsem tam, tak je to možná jakoby lepší, že není takovej oprus. Takže pak není jako ty psy, který už je 7:01, už mám dostávat prostě najíst a hnedka to vycejtí. Tak to není, jo? Ne, právě naštěstí ne, no. Jako ona mě ani nebudí, což jsem strašně ráda, já jsem se fakt jako bála toho, když jako budu mít psa, že mě prostě bude v 6 ráno budit, že už jako chce ven, jestli chce hrát. To by asi nepochodila, ona si myslím, že to pochopila, ne? No naštěstí ona je fakt jako sama od sebe taková, že prostě chrní. Jako většinou i já už stanu a už se začnu jako, já nevím, jdu do koupelny, začnu se strojit a tak. Dona furt jako se spí. Ona už jako kouká, že jo, ale furt leží. Zkoukne tě, když jsi vstala, jak vypadáš ráno. Jako to mě dělá jak taky. A pak většinou, až když jako si třeba beru bundu, nebo už jako v fouzovkách je to vážný, jo, že už jako se chystám ven nebo něco, tak v tu chvíli ona teprve tady jako vylejzá z postýlky a jakože teda OK, že už teda stává taky. A to jsem jako strašně ráda, že je taková, že jako netahá ona mě, protože já teda jako fakt nesnáším, když se někdo budí. I kdyby to byla Donečka, tak i tak bych to neměla ráda. Třeba to tak, zkusila, víš, jakože když byla mladší, tak to třeba zkusila. Jakože fakt očtěňátka jako to nedělala, tak nevím. No. A tak ty jsi docela noční tvor. Chodí tak, docela jako později spát. Tak kdy třeba chodíte naposled venčit? Hele, dřív jsem chodila fakt jako těsně před spaním, což bylo klidně kolem půlnoci, klidně jako mezi půlnoci a 1 ráno. Jakože fakt jako dlouho docela. Ale... To my máme půlnoc. Půlnoci je půlnoc. Ale posledního, tak já nevím, 3/4 roku možná, tak jsem to začala měnit a postupně jsem to začala jako posouvat víc jako na dřív. A teďko je to poslední venčení, jako snažím se kolem 8, to mi přijde taky jako ideální, ale je to zhruba jako od
7:30 až třeba do 7:30, tak je tady to jako období, kdy se chodí jako naposled venčit. To jako záleží vždycky na víc věcech, když jsme byli na procházce. Kdy jako vstáváš, že jo? Jo, přesně, kdy vstávám a tak, no, takže prostě jako záleží, ale většinou teďkon se snažím jako mezi tou 8 a 9, ten přijde takový jako nejlepší i pro mě, protože já jsem třeba dřív, když jsem chodila kolem té půlnoci, tak jsem se venku jako bála. Jakože fakt už mně přišlo, že buď venku není jako nikdo, to mi nevadí, a nebo jsou tam divní lidi. Jo, prostě jako kdo by byl vzhůru o půlnoci, že jo, jiný než někdo takový. No. Takový jako to, ale kolem té 8, 9, tak jsou ještě i normální lidi venku. A ještě i my normální, co stáváme brzo ráno do práce. No, ano. A takže je to pro mě jako psychicky mnohem taky jako stravitelnější. Já jsem schopná tam s ní chodit i třeba trošku delší dobu, znamená jako třeba půl hoďky, jo, jako jasně jako na tu poslední procházku nechodím na jako dlouhou, většinou jako 10 až 30 minut a díl jako ne, jo. A to stejný je vlastně ráno, takže když to mám jako prostě postupně, tak teda ráno vstáváme, jako já vstávám většinou mezi 7 až jako řekněme jako 9, když mám jako i víkendy, i prostě nějaký volnější dny, tak zhruba jako takhle jako nejčastěji. No ale nejdu s ní hnedka ven, ani nedostává hnedka jídla nebo něco, ale já se právě nejdřív jako že ostrojím, prostě jdu do koupelny, jako zařizuju si takovýhle věci jako svý, Dona jako nic nedělá, jenom právě buď jako se přesune z ložnice na zem by na to měla a kouká na mě, co v koupelně. a nebo prostě ještě si užívá, že se tam může jako dospinkat v klídku, že ho tam nikdo neruší. No a pak, když teda jako mám tady ty věci zařízený, tak jdeme ven. Většinou právě zase, jako je to tak 10-15 minut, zase občas jako jdem třeba na půl hoďky, většinou jako na díl nechodím takhle ráno, jako fakt vyloženě. Ona je takhle jako naučená, že během těch 10 minut tak se stihne jako prostě vyčurat několikrát, to hodit bobek a tak. A je prostě jako vyvenčená a vím, že jako je to jako v pohodě a můžu odejít i na několik hodin pryč, jako že jí to jako stačí, pokud by nebyla nějaká, nevím, třeba nemocná, že by jak bylo bříšku nebo tak, ale prostě když mám fakt jako standardní stav, tak to takhle jako vždycky stačí. No a vlastně potom, co přijdeme domů, tak jí dávám jídlo a dávám jí to takhle jako v tomhle pořadí, aby pak už byla jako v klídku, aby pak jako už jako ležela nebo tak. Ale zase, jako když někam třeba jdeme, tak jí klidně dám tu snídaní jako předtím, a pak jdem s někým na procházku, taky dám nejdřív to jídlo, mezi tím třeba jdu do koupelny a pak jakoby už rovnou odjíždíme, že se jako stihne, že se stihne jako venčí třeba, než dojdeme jako k autu a pak jdem a někam to, takže aby tam měla jakoby nějaký čas, kdy jakoby je v klidu a nejela rovnou hnedka třeba po jídle autem nebo rovnou jako nedělala nějaký prostě nějakou aktivitu nebo něco, jako to, no. Takže jako přijde mi i teda super to právě také tomu psu jako občas narušit, i jako s ohledem do budoucna, když třeba si vemu, že bych měla, nevím, děti, tak tam si asi třeba nepůjde úplně dodržovat přes nějakou rutinu, že se vždycky jde. A tak děti jsou taky rutinní, že jo, zase na druhou stranu. Jakoby jo, ale víš, jako může se prostě něco jakoby stát. Přijde mi to jako fakt fajn tomu psovi občas takhle jakoby tu rutinu narušit, že prostě jednou dostane jídlo předtím, než jde ven, jednou jako potom, jo, a prostě jakoby nebazírovat na tom tolik, aby si na to právě nezvyk a pak jako to jakoby nevyžadoval tu rutinu. No, jako jo, my to taky nikdy nemáme stejný a u nás je to ještě jako ty rána o to složitější tím, že po každý je to trochu jiný vzhledem k tomu, jako má David směnu. Což se třeba teď do budoucna bude měnit, tak uvidíme, možná právě tu rutinu zase jako narušíme, ale naše rutina je taková, že má David ranní, odpolední, noční, takže buď to je ráno doma, tím pádem, když má teda odpolední, tak chodí až odpoledne do práce, tudíž dopoledne může s Dexem jít třeba okolo 8, právě až takhle. Takže až když v klidu stanou a to, já mezi tím ráno odedu do práce, Dex na mě jenom kouká z gauče, ani jako nechce, mě jako neprudí, že by chtěl jít ven, nic. A vlastně tam já s Dexem neřeším nic, ani jídlo, nic. Takhle brzo ráno on ani jako nevyžaduje, takže tam to neřešíme. Ale v momentě, kdy má David raní, tak odjíždí ještě přede mnou, tudíž je to všechno na mě. To je ten čas, kdy je Dex jako nejdelší dobu sám. A to je kolik hodin? To je, já odjíždím v 7 a David přijíždí o 2:30. Takže to je jako ta nejdelší doba. Jinak když má noční, tak vlastně odjede v 1
a já přijíždím o 3:30, takže tam je jenom takovouhle krátkou. Ne, to jsem popletla. Když má noční, tak je celý den doma, že jo, logicky. No, Když má odpolední, tak. Takže se to takhle střídá vlastně podle toho, jakou směnu má David. Když je právě ta situace jako třeba tenhle ten týden, kdy má David tu ranní, tak to všechno s Dexem ráno oběhám já, tudíž stávám i trošku dřív, protože počítám s tím, že musím s Dexem dojít ven a že mu musím dát najíst. To je vždycky taková jako moje problémky, že si večer třeba nevyndám maso, protože jsem říkala, že barfujem, že jo? Nebo tak tam pak zmatkuju, že abych to všechno stihla, aby rozmrznout a teď jako občas ta mikrovlnka, že jo, na ten defrost, nebo to honem hodím do vody a jdu se právě jako chystat. Ale takže Dex jako v tomhle tom fakt nemá, dá se říct, jako skoro žádnou rutinu. Myslím, že on jako nestihne za ten týden, za těch 5 dní, co to je nějak, a pak se to zase prostě přemění. Že, a možná proto je takovej, že vlastně mě nikdy jako ráno nebudí, protože neví, jestli nebo nevyžaduje ode mě jídlo, neví, jestli to jako dostane ode mě, nebo až jako David asi vycítí to, jestli tam ten David je, nebo jako není. Jinak tyhle rána jsou v tomhletom opravdu jako každý týden jiný. A dřív to teda tak nebylo, protože jsem byla doma. Do školy jsem chodila většinou jako až díl, pak byl covid. Vlastně byl covid, pak jsem chodila chvilku nějak jako do školy, ale jako minimálně, takže jsem byla převážně jako s ním doma a to jsme chodili, když jsem vstala. A taky mě nebudí a je to vlastně o tom, že já vstanu. Dex má svoje vlastní rituály v tom, že se protahuje. Když už ho zbudím a vyleze z toho gauče, no, já mám i nějaký videa, to bych vám mohla pak někam na sítě dát. On se plazí po koberci. To je takový to, jak natáhne ty přední packy a začne se protahovat, lehne si, víš, takový to protažení, lehnutí a pak se začne plazit a ranní yoga. Jo, my tomu říkáme, jo. A ještě když jsem měla vytáhlou yoga matku, právě jako to, tak šel vyloženě na tu yoga matku a protahoval se vždycky, přesně, protahoval se vždycky na té yoga matce. No a jinak, co se týče jídla, nebo jakoby venčení jídlo venčení, tak záleží na tom, jestli jsem rozmrazila to maso. Jsem v ostude, já vím, sama sobě hubuju, že bych to měla líp hlídat. Ne, že by nikdy nedostala nažrat, jo, to jako ne, ale někdy, když to není rozmražený, tak to dostane až po procházce po ranním venčení, protože čekáme, než to rozmrzne. A někdy to jako stihnem před, ale taky v tom jako nemám režim. No a časově, tak dostává teda jakoby zhruba od těch 7 ráno až třeba jako do 9 snídaní, třeba jakože tady v to rozmrzí. No, je to před tou 7, než to jako než já odjedu a pak až stane David a my ani jeden nevstáváme nějak jako pozdě, že bychom třeba stávali v 10 nebo tak, většinou mezi 7 a 8, i když nikam nevstáváme, tak se budíme. No spíš pak to večerní, to si vyžaduje jídlo na večer, tam už asi jako hladík. No a ohledně toho venčení, tak jak dlouho jsi s ním třeba venku, takhle ráno jako před prací? Mě docela fascinuje, jak Dex dokáže poznat, že jdeme jenom jako na čůrando. Že opravdu ani jako se nesnaží jít dál, nebo prostě neláká mě, že se jdem projít ještě kus, ale máme takovou prostě trasu okolo. A chodíš furt stejnou? Ono se nedá moc jako nikam jinam. Buď to vememe zadem, nebo předem bytovky, buď to vememe do parku, nebo když trošku díl, když třeba 20 minutek, tak to stihneme jako i do Šimkáčů tam na kraj projít, což prostě je takový větší park, ale jinak chodíme povětšinou, snažím se to střídat. I když teda je pravda, že když chodím já ráno, tak je tma. Teď konc. A úplně se mi nechce chodit jako do vnitrobloku a do parku a to, protože je tam tma a Dexovi stačí 10 minut venku. Je naučený udělat všechny potřeby a v momentě, kdy jako se vykadí, tak už sám zamíří rychle ke vchodu a že jako jdem domů.
Jo, to máme podobný, no. Já právě jsem v jednu dobu jsem začala chodit jakoby stejnou trasu, jo, že prostě to bylo tak nějak jako to dalo akorát na těch 10 minut zhruba, že do nás si tam pak jako přesně vytipovala místečko, kde čůra, kde dělá Bobek, jo, přesně jako by byly místa. A pak jsem to jednou změnila, prostě já jsem takhle chodila třeba týden, možná 2. Ona se na tom mega naučila. A pak to byla špatná. A pak jakoby ona jako vypadala, že se prostě jako nejmenší, že prostě jsme nešli tam, kde jako ona dělá ten Bobek. A že jako tam úplně potřebuje, jako že jinak jako to. Myslím, že si jako Dex třeba taky nekadí na nějakých. No, ale takže jsem to začala jako vyloženě cíleně měnit a pak chodíme jako různě. Jakože taky, že jo, na těch... V rámci jako, možností různě. Ano, v rámci možností jako různě, ale že to aspoň, že prostě nechodím úplně tu stejnou trasu, jo, ale občas to vemu jako trošku vedle, občas do jinou ulicí, že jdu trošku jako to, že tam jako to zna jde, tak jako hodně jako střídat, tak aby mě to nezabralo o tolik víc času. Ale bylo to furt jako různý, protože mě s tímhle teda jako štval, že se jako takhle navykne. A pak se to prodlužovalo asi to venčení. No jako to ani ne, ale prostě ona byla úplně jak kdyby jako závislá na těch jako místečkách svých. Jo, jako, že, jo. víš, že prostě fakt tam jako potřebovala a to jsem říkala, že to teda jako ne. No. Já bych obecně vynechala venčení okolo baráku, protože tam je Dex z poslušnosti úplně nejhorší. A myslím si, že to tak má jako hodně psů, protože tam to máš nejvíc jako právě napachovaný a nejvíc prostě nejvíc navnímaný a nejvíc to řešíš, když ti tam prošel jiný pes a tak. Takže Dex jako ta poslušnost okolo baráku je pro něj nejhorší i skrz to, že je hodně právě na ty pachy. Řešíme, protože je to pes, tak řešíme neustále nějaký oblizování po fenkách a takovýhle prostě věci a je hodně jako, že Dona je taky hodně jako na ty čmuchy. Tak okolo baráku jednu dobu, kdy jsme vlastně kvůli omezenému režimu museli chodit opravdu jenom na 5minutový víckrát denně a tak to už jsem měla teda toho plný zuby okolo baráku chození, protože to prostě nejdeš nikam jinam. Než se dostaneš někam jinam, tak už je to těch 5 minut, co měl omezený ten režim, takže to jsme pak zaparkovala jsem před barákem, naložila jsem ho do auta a jeli jsme prostě na chvilku do lesa. A fakt jenom na chvilku, já jsem tam vlastně stála, ale prostě potřebovala jsem vyjet někam jinam. Takže jsem opravdu takhle jezdila jako na chvilinku do lesa, protože to máme blízko, ale abych mu dala taky jiný podněty, protože to bylo to už bych na palici, 2 měsíce, 3 měsíce, jako takhle v omezeném tom, pak se to zvyšovalo 5, 10, 15, 20, ale stejně za 20 minut nedojdeš nikam jako moc ne. To, a on právě taky se dělo něco takového, že se jako zacyklil a nebylo to dobrý, no, nevyhovovalo dobře. Rozumíte mi, co chci říct, tak. Už jsem se přeřekla dneska, tak už to bude dobrý. No, hele, jako když měla kdysi dávno Dona taky jako omezený režim, že jsme právě nemohli nikam na dlouho musela být na vodítku a mohlo to být taky nějakých jako 15-20 minut, tak jsem sama sebe překvapovala, jak jsem jako kreativní v tom nacházet furt nový a nový jako trasy mezi těma stejnýma uličkama, že prostě vždycky jsem to nějak jako zase jinde odbočila a tak, aby právě mě z toho jako nešvihlo. A Donu jako taky, no. Ale to je jako blbý, no, když musíš chodit jenom takhle. Ale takže vlastně z toho teď jako furt čerpám při tom ranním a večerním venčení, že prostě... Jo, že to střídáš. Že to jako střídám a tak nějak jako můžeš prostě na různé strany jako chodit takto, takže to jako střídám, protože mě to fakt vadilo, jak ona strašně rychle získá takovou jako závislost na těch místečkách, aby si to tam jako očmuchala a zkontrolovala všechno a tak. No a co se týká toho odpoledního, tak jsem říkala, že Dex trošku už podvečer vyžaduje jídlíčko, tak... No, jakože večerní jídlo, tak dostává Dona zhruba v 6 většinou se snažím. Máme taky ale zhruba jako od 6 až klidně jako do 9 je tak jako to. Ale je pravda, že občas, že jako kolem té 6 je taky nejčastější, kdy to dávám a ona třeba je nespí. A když jako padne ta 6. a to na to je teda fakt docela jako nabitý, tak ona přijde za mnou. Já třeba pracuji jako počítač a ona přijde, sedne si na mě a začne na mě prostě čumět. Jo. Úplně jako takový to úplně do nitra. Prokouknout až do nitra. Jo, přesně. No a to jako hnedka poznáš, jako oč tu běží, co asi ten pes chce. No, takže jako jo, to tak jako dodržuju, že tam jako fakt to kolem té 6. většinou jako vychází, ale občas, nevím, jsme jinde, nebo já jsem pryč, nebo to. A není to tak, že by ona prostě v 6 začala, nevím, bejt, nebo štěkat, že jako
halo, trápení hlavy, ne, tak to jako ne. To občas vyju já spíš doma, ale... No, ale to, takže jako zase zhruba, no, tak nějak jako, a víš co, někdy na to zapomenu, a ona taky, jako, že jsem na nemá hlad takový, nebo nevím. Tak i záleží, když jsi třeba unavená, měla menší výdej přes den, tak nemá takovej hlad. Na Dexovi to hodně poznám, když máme nějakou odpolední náročnější procházku, Jo, to je pravda. že pak jako dřív má hlad. Jo, takový to není. 4, no. Jo, přesně. Takový to, že přijdeš po těch 2 hodinách zvenku a ona se jako nejde lehnout, nebo prostě Dex to tak má, že jako, tak jako kouká, já si půjdu lehnout až tím plným bříškem a já se to většinou snažím jako vydržet, třeba mu říkám ještě ne, je brzo a to, ale pak mu stejně nakonec dám dřív, protože prostě vidím, že má hlad, no tak když jako my máme hlad, tak se prostě najíme a když to má nějaký opodstatnění toho, že byla tam nějaká aktivita nebo tak za mě je to jako v pohodě. My většinou teda ještě jako takhle odpoledne, když Dex má hlad, tak on nejenom, že jako by si sednul a čučel, ale on ještě jako si vleze na tebe takhle. Teď, jestli to video funguje, tak můžete vidět, jak se takhle vleze a takhle na mě, tak zblízka na mě kouká. Nechce si lehnout, nechce se nechat škrapkat, nedělá vůbec nic jiného, než prostě, že je na mě předníma packama a načučuje a prostě si jako to na něm poznám, že tak to jako na klin neleze. Naštěstí, jako je na to dost velká, takže to jako ne. Ona si prostě jenom sedne vedle a maximálně, když jako má asi třeba velký hlad a chce jako mě fakt upozornit, tak udělá takový jako takový jako, že ne, že by zavrčela, ani kňukla, prostě něco mezi tím. Takový zamručení. Takový jako zamručení, takový jako to, a klidně to několikrát udělá. A nebo tak jako si jako pod fousy trošku jako štěkne, tak jako bav. Už halo. Všímejte si mě a nakrmte mě. No, tak jako to maximálně. A to je jako fakt výjimečně. Já většinou to pochopím z toho čumění. Jo. Už to máme naučený, ty kontakty, jako takhle na to člověk je napojený, je na to zvíře nějak jako dokáže vyrozumět, co to. No a vy teda chodíte ven naposled mezi 9. a 11. si říkala? No, 8. No, tak tohle taky máme teda docela. Zase se to odvíjí podle toho, co má David za směnu. Protože když má odpolední, tak přijede v 11 domů. A to já většinou jako ještě vydržím nespat. Někdy ne, někdy jo. Ale většinou si nechávám to poslední venčení na to, že mu jdeme naproti. Takže tím pádem venčíme takhle v 11, tím, co třeba včera jsme byli naposled v 7:30. A David ho vzal brzo ráno, když on stává do práce. A já jsem ho pak vzala ještě, protože dneska jsem zrovna výjimečně jela do práce díl, tak tam to bylo jako trochu jiný. Ale je to vlastně takhle, no, že on teda obecně s tím čůráním vydrží hrozně dlouho. Jo, že mám otestovaných, ne, že bych to prostě nás dělala pravidelně, ale vím, že kdyby se, nedej bože, něco stalo, tak vím, že 12 i 16 hodin vydrží. 16? Tak to snad Dona nikdy také dlouho nebyla. 12 i 16 jsem říkala, 12 i 14 jsem chtěla říct. Jo. 12 až 14, tak jo, pardon. No a tak ani 14 Dona dneska. Jako 12 jsem jednou nějak jako se to stalo, že jako musela vydržet, myslím, že jo, ale no, to je takový, jako, že tak mě doma... Myslím jako přes noc, no, tak jasně, hele, jako jsou lidi... Přes noc to je ještě jiný, že jo? Přes noc to je jiný, no, přes noc to je jiný. Mám pocit, že jednou to musela zkusit i přes den. Že jako jo, tak to přes den nevím, možná jo, ale jako přes tu noc. A zase já jako vím, mám kamarádku, co má Efího, poslouchá nás, má 12 a tam Efí jako v pohodě, No jasně, tak prostě je to o tom, jak si tu rutinu jako... Jo. Prostě v tomhle tom jako... asi jako člověk musí mít nějakou rutinu, anebo tomu nějakou způsobovat. Třeba když bych věděla, že se ráno nevykadil, tak vím jako, že by to nebylo možné ho nechat, no. I když taky jako, no, fakt vydrží dlouho, nepotřebuje, a dlouho se nám nestalo teda, že by chtěl sám od sebe ven. Jako ani si nepamatuju, že by šel si sednout ke dveřím, že chce sám od sebe ven. Že buď to si tak právě jako sedne a kouká,
nebo prostě jdeme dřív a máme to tak jako naučený, no, přesně, no, že třeba když jsme se bavili teď, že o něčím období, že si sami říkali, že chtějí ven, přesně, tak to teď jako, když si to vemu, tak to teď Dex nedělá. Ne, to ne, no. Jako já, když jsem doma, tak se snažím většinou, že vlastně to ranní venčení máme jako kolem té 8, řekněme až 9. Když jako nevstávám a jsem nějaká jako líná nebo o víkendu nebo tak jako chodíme klidně mezi 9. a 10. Někdy se stalo, že jsme jako chrněli, že jako třeba mezi 10. a 11. To jsme šli na to první venčení, no. A Dona úplně v klidu, jakože ona jako nevypadala, že to jako Fana mě fakt jako nebudí kvůli tomu, prostě nevím, nepotřebuje. No, ale jako většinou se snažím. Pak, dejme tomu, že teda jako venčíme mezi 8 a 9 ráno, tak pak tou odpolední procházku, jako by tu většinou jako hlavní, že trvá třeba hodinu nebo díl, tak mít mezi jako tak jako mezi 2., 3., 4., tak nějak jako v tomhle období je Dona jako zvyklá, že se jde jako ven. Že to, i když jsem vlastně pryč, tak většinou v tuhle dobu se jako vracím. A i kdyby to mělo být aspoň jako venčení jenom, jakože vlastně čuranda a domů, tak v tuhle dobu jako vím, že ona tak nějak jako už to tak jako očekává, že v tuhle dobu se půjde jako znova ven, že si myslím, že na to má i to bříško jako naučený, že v tuhle dobu jako toto, no. Takže jako většinou to je i zároveň tahle jako hlavní procházka právě, že se jede někam do lesa nebo s ní jdu na louky a něco se jako děje většího. Máme jako taky takhle v odpoledních hodinách tím, že teda jezdím domů o 4:30. Takže se ta doba posunula. Hrozně mě rozčiluje, teda teď už se to trochu prodlužuje naštěstí, ale hrozně mě rozčiluje, jak je brzo tma. Protože jsem byla s Dexem naopak zvyklá, když jsem jako ještě nechodila do práce. Tak jsem byla zvyklá chodit na tu největší procházku dopoledne. Většinou opravdu, protože mě hrozně vyhovovalo, že venku nejsou lidi. Že prostě mezi třeba 9. 10. já jsem obecně člověk, který je hodně aktivní ráno, takže já jsem prostě ráno nějak funguju víc, něco jsem si jako ranní hygienu a tak. Chvilku jsme byli doma a pak jsme prostě vyrazili klidně na hodinu a půl do Polko, klidně i do lesa, na vejlety a tak. A pak už to odpoledne takovej chill, no. Ale teda teď je to spíš tak a zase se to samozřejmě odvíjí, protože jsme na to doma 2, podle toho, jakou má David směnu. Teď se teda musím přiznat obecně takový období, že mě moc nebaví chodit venku dlouho. Samotnou s Dexem, jak je tma a furt ty stejné trasy. Nějaká jsem v tomhle s tou poslední dobou vyhořela v tom venčení, protože bych hrozně ráda třeba víc vyrazila do lesa, na louky nebo někam, ale je tma. Takže spolu jsme šli, že jo, tady s Čelovkou, nebo ty jsi vlastně Čelovku zapomněla. Eliška všechno zapomíná, ale dobře. Takže určitě jako neříkám, že to nejde vůbec, ale je to náročnější, takže už se strašně těším na jaro, těším se, že prostě až přijdu z práce, tak nějak bude moc víc fungovat. Jinak teda Dex pozná opravdu, že jdeme na větší procházku. Já jsem teď přemýšlela nad tím, proč, nebo jak to pozná. Tak většinou na větší procházku beru pamlskovník a pamlsky. Na běžný venčení už ho skoro neberu. Minimálně úplně. Dřív jsem potřebovala mít pamlskovník furt u sebe. Teď už ne. Teď jsem do kapsy sáčky a vyrážíme. Takže možná tím, že si beru ten pamlskovník, že tam je jako něco přichystám do něj, takže to tak jako vycejtí, že se jde na delší dobu. Taky na běžný venčení má většinou jenom obojek, větší venčení nebo s pejskama, vím, že bude třeba tahat víc na vodítku a tak mu dávám postroj. Ty psi si udělají i jako vlastně rutinu v těch tvých věcech. No. Tak tohle Dana třeba podle mě jako nemá vypozorovaný, protože jako dřív nosila postroj prakticky jako na všechny venčení, ale pak jsem zjistila, že to pro ní není úplně jako dobrý, to se když tak o tom taky můžeme třeba někdy pobavit, ale to teď rozebírat asi nebude. Nicméně už jako nevím, už třeba skoro rok, taky chodí vlastně jenom na obojku, takže tohle jako vypozorovaný nemá. Dřív třeba jsem na to ranní a večerní venčení měla flexinu. Vždycky teda jako na postroji. A říkala jsem si, jako má to vždycky na postroji, prostě je to jenom jako na těch 10-20 minut jako kolem baráku, to prostě jako nemůže mít nějaký jako efekt. Jako má to efekt. Jako Dona byla od malička tahač a právě i tou flexinou, jako já vím, že
co to jako říká, že jo, a jako dává to smysl samozřejmě, že ten pes pak tahá, ale netušila jsem, jako moc velký rozdíl to bude, když tu flexinu, Odzkoušeno jako, za vás. ano, když tu flexinu, když se jí jako zbavím a budeme chodit prostě na klasickém vodítku jenom i na tyhle ty jako krátký venčení, tak ono asi je prostě tím, že to je každý den, tak přece jenom to vlastně dá ve finále docela hodně, když ho jako na tom trváš, na tom netahání i na tady těch jako kraťonkých jako procházkách. No. A my převážně chodíme na volno a když už má Dex jako vodítko, tak teď v podstatě nejvíc v oblibě mám úplně jenom krátký vodítko, 2metrový s tím, že na procházení mezi psama, pak mám samozřejmě od tebe to 4,5 metrový nebo tak to když jdeme někam, tak to beru. Teď mu ho dávám víc, protože ho zvykám na to, že za 14 dní jde na tu operaci. Právě jsem skrz to uvažovala o té flexině, že abych ho měla pod kontrolou, aby měl jakoby trošku volnýho toho, nevím, jak na tom bude, ale chtěla bych ho mít pod kontrolou na větší vzdálenost. A úplně se mě nechce tahat stopovačka z toho důvodu, že je dost těžká. Kdyby se mu třeba někam jako zamotala nebo tak, opravdu uvažovala jsem nad tím, takže možná budu pořizovat teď jako flexinu. Uvidíme, no. Je to otázka. Dex nikdy nebyl tahač. Jo, takže tam já nemám strach, že on se mě nějak jako roztahá. Asi záleží. Tohle s tom, jaký je boj proti flexinám a tak. Ale spousta lidí jako to má na nějaký ty a psy na tom fungujou, takže asi záleží, no. Z těch rutinních věcí, když jsem se po cestě bavila s Davidem v autě, tak si říká, co my máme jako rutinního. No a jeho úplně prvně napadlo, že taková blbina, jo. Vždycky, když jeden z nás jde do obchodu a Dexovi něco koupí, tak už hned mezi dveřma, ještě než se vytáhne jakýkoliv jiný nákup nebo cokoliv jiného, hned mezi dveřma mu to vytahujeme a říkáme, koukej, co jsem ti koupila, takže tohle jako je docela rutinní u nás. A ještě to hnízdečko, jsme taky říkali, že je vlastně taková jako rutina, když už my odcházíme vlastně si lehnout, tak mu děláme to hnízdečko, tím si myslím, že jako pochopí, že teda jako si jdeme lehnout. Napadá ti něco takového, co máte jako... Nějaký jako rituál v podstatě. Nějaký takový vlastní rituálek. To asi jako nemám. Ještě mě napadá, že jako, že některý lidi dávají třeba, nevím, přijdou z procházky a dají nějakou třeba žužlačku nebo žvejkačku, jako by pejsko, jako v podstatě jako za odměnu v ozovkách, jako za tu procházku, jako že to. Tak děláte třeba něco takového? Jo, asi jo. Jako, myslím si, že to Dex očekává, že když nic nedostane, tak, nebo takhle. Přijdem, většinou mu pro něco dobrýho jdu, ne žužlačku, ale třeba jenom kousek pamlsku nebo něco takového jako malýho, protože když to nedostane, tak blbě kouká. Takže asi jo, Tak když blbě kouká, tak očividně když blbě kouká, tak asi je to rutina, že když jako právě nic nedostane. Asi to tak máme. A obecně, já se teda musím přiznat, že odměňuju za nic. Jsme prostě tak, to máme naučený, že i takový jako jen tak se zvednu, mám chuť Dexovi něco dát, tak mu to dám. Nepotřebuji, aby mi za to nic udělal, nepotřebuji, aby prostě něco a jako jsem odměňovací typ. Jo, protože já třeba do něj moc doma takhle něco na žvejkání jako nedávám. Jakože jo, mám nějakou jako zásobu nějakých věcí, nevím, že nějaké jako chrupavky nebo takhle, ale spíš taky menší věci to jsou. A nedostává to, jako že bychom vždycky přišli po procházce a tak vždycky jako pravidelně dostala jako něco na kousání nebo tak. Jakože spíš prostě taky, jestli jako vzpomenu, taky to jdu dát. Ale je to prostě párkrát do týdne, někdy ani třeba potom celý týden jako nic a pak zase jako jo, pak se to třeba vzpomínu jako častějš, tak to. A někdo třeba dává, že vždycky, když já nevím, odchází, tak dají pamlsky, pak nebo zase naopak, když přijde třeba jako páníček z práce, tak dá pamlsky. A to třeba jsem taky jako nezavedla nikdy. Nebo takhle, kdysi dávno, když jsme ji jako učili na to, že je doma sama, tak jsem jí třeba schovávala pár granulek nebo pamlsku jako po bytě, jako víš, jako na skřínky a prostě různě, aby jako se tím trošku zabavila, že to jako jde hledat.
A nebo jsem jí tam jako, aby neotravovala u dveří, když jako odcházím, tak aby se mě jako nesnažila zadržet. Tak jsem jí vzala hrst třeba pomlsku a jako rozhodila jsem to na zem jako do obýváku, aby tam šla, čukala to občas taky dělám. A to, ale teď už jsem to strašně dlouho nedělala a spíš to jako nedělám, ani jakoby při příchodu, tak se s ní jakoby pozdravím, se s ní jako pomazlím jako krátce, ale jakoby nedělám to. A vím, že tohle je třeba taky docela častý, co se jako dělá, že jako přijdeš domů a jako za odměnu, jakože velká sláva. Když přijdu domů, tak ne. Ani když přijde David domů, tak jako tohle ne. Tam máme spíš takový náš problém momentálně teď, že Dex si zvyknul od té doby, co chodím do práce, tak samozřejmě jako mě vidí míň, takže má větší radost, tak vždycky vyskočí na gauč. A z toho teda já kvetu, i skrz to, že má jít na tu operaci, že jako vítá stylem, že nejdřív skočí na gauč a pak většinou ještě nadšenej skočí z toho gauče dolů. No jasně, no. Takže to se snažím v poslední době řešit a už to nějak jako přeučovat, takže jsem si dala do chodby pamlsky, občas to teda zapomenu samozřejmě, ale snažím se už tohleto. Dex má perfektně naučený místo. Učili jsme to i skrz to, když někdo přišel, návštěva, zvonek a tak on z toho byl takový jako, že jo, excitace úplně tak i v této jako úplně největší nadšenosti dokáže jít na místo a vydržet tam. To jsme jako se snažili právě, když by přišel třeba i někdo, kdo jako nemá rád psy, nebo prostě něco, cokoliv, opraváři, nebo něco. Takže takže teď se snažím, když vcházím, tak mu dát to místo, tam on se trošku sklidní a pak se jdeme jako přivítat. Takže to je taková blbá rutina, kterou má Dex jako naučenou. Ale co se týče toho odměňování a pomlskování, tak asi po té procházce to očekává. Jinak takový to mě napadá ještě, že spousta lidí má i nějaký rituály, co se týká právě jako jídla. Že já třeba i strašně často měním Dexovi, v čem dostává jídlo, protože má ten honeypot, pak má, nebo honeycomb, nebo jak se to jmenuje, takový to medovej, vy víte co, enrichment, vy víte co. Pak má lízací podložku, těch má asi 3 nebo 2, pak má takový ten UFO, takový ten hluboký a pak má normální misku a já furt střídám, z čeho mu to dám, protože je to takový obohacení, prostě obohacení tohohle z toho. Jako na 99% případů, tak dostává máme takovou jako zpomalovací misku, ale je to jako do tvaru kostičky a jsou tam takový jako malý, jako kdyby žlábečky. A protože právě vždycky granule hrozně hltala, když to dostávala v normální misce, kde je prostě kupa granulí. A pak měla takovou zpomalovací misku s takovými jako čvončlema, jenže to bylo vidět, jaký to jako vysírá. Že se jí o to jako opírá čumák a že vlastně, jakože bylo vidět, jak ona se jako snaží, že se ten čumák hrozně jako opírala o to až jako hodně. A jakože byla prostě stejně do toho vlastně hrozně Když to tady už to máme docela jako dlouho a je to super, protože jak to jsou jako malý takový jako žlábečky, tak ten nos tam jako ona nic neopírá, prostě to jenom jako jak se ty granule se vlastně do toho jako rozložejí, že to je vždycky po 2, po 3, po 1 tam jako rostá a ona to vždycky musí jako jazykem asi nějak vzít, nebo nevím, prostě nějak to jako vyblíznout. a je to jako fakt to krásně jako jí to zpomalilo, ale je vidět, že jí to jako nevysírá, že to jako není nic, že by z toho byla frustrovaná, že jí to jako z toho nejde vydolovat, takže to je super a z toho to dostává fakt jako většinou. A poslední, nevím, tak měsíc, tak jsem si dala domů, jako vyměnila jsem vlastně jeden pelech za kenelku a dávám jí to dovnitř. Takže vždycky nejdřív jí řeknu, protože já jsem právě nikdy místo naučený neměla. Takže to teď vlastně učím tímhle způsobem, vždycky řeknu místo a ukážu jí tam. Zatím to nezvládá, že by jako jsem řekla jenom místo, musí být to jako ukázat a být blízko celkem, tak ale už to jako chápe, že už to jako je rychlejší ta reakce, ona tam vleze, já jí tam dám tady tu misku a ona to tam jí. A tak mám, jak jsi říkala, ten medovej, tak mám něco podobného. English. To moje se jmenuje jak topl, myslím. Je to prostě takový jako kalíšek, nebo jako to. A jsou v tom takový jako zase takový čvončly. A je to takovýho jako celkem měkkýho
nevím, plastu, gumy, něco takového. A do toho jí občas, to jako rozdělím tu dávku, že třeba, nevím, půlku nasypu do tady z toho jako kalíšku a půlku do té mističky jako velký a třeba do toho toplu ještě třeba zapíchnu, nevím, někdy jsem tam dávala třeba sušený králičí uši, nebo nějaký pamlsky jsem tam dala mezi to, nebo tak. A to jsem většinou dělala, když jsem právě odcházela pryč, právě třeba jako na x hodin, že jako některý dny odjíždím takhle jako pryč, tak jsem jí to dala, jsem jí třeba dala tu misku, tu klasickou, tak jsem jí dala normálně, ať to jako sní. A pak těsně, než jsem odcházela, tak jsem jí dala na zem tady ten kalíšek a ona si to pak z toho vlastně dolovala, jako když už jsem třeba byla pryč. A nebála ses, že třeba něco vdechne? Nebo tak? Protože já mám strašný strach z toho, když odcházím do práce a Dex by to jako neměl dojedený. Já vždycky čekám, než to dojí, protože ty máš kameru doma. Jo. Ty máš kameru, my ne. Takže to mě třeba, jako víš, jako že můžeš zkouknout, jo, dobrý, šla si lehnout, je to v pohodě. Já takhle žádnou kontrolu nemám. Jo, nad tímhle pokaždý teda jako uvažuju a vždycky to, a právě to vždycky jako ještě třeba kontroluju. A taky někdy to dám, že jí to třeba tam jako dám na zem a mezi tím si jdu vzít a bundu něco, nebo ještě jako vím, že třeba ještě dalších 5 minut budu doma a ono jí to zase jako o tolik díl netrvá, takže to ještě jako víš, že ona jí to trošku jako zabaví, trošku si tam s tím jako chvilku jako musí v podstatě hrát, než toto. A tak já třeba mezi tím odejdu, že ona už to jako v podstatě dojídá třeba, jakože někdy to dělám tak, že jsem to vyloženě jako dala a odešla, jakože fakt v tu chvíli a pak jsem třeba se koukla jako na mobilu, že jako v pohodě. A tak, no, ale jako jo, pokaždý mě to vlastně napadá, no. A dřív jsem to asi jako řešila tohle víc, ale tím, že už teď vím, že už jako nehltá, jako dřív byla v tomhle taková, že by ty granule byla strach, že jako prostě se něco příčí a když se občas se bavím Dexe. To je trošku jiný, že jo, než jako to bych jako jí asi nenechala upřímně. Jo, to tak my máme hodně jako ty mletý, to já spíš myslím, když by tam byla nějaká zapíchlá rybička, nebo prostě něco takového, protože Dex se nám daví docela často, no tak asi je to i jako s ohledem na to, jakou máte zkušenost se svýma psama, ohledně toho, že se jim něco někde sekne a tak, no, takže. Tak to mě zase tak jako ne. Když byla na barfu, tak se to párkrát jako stalo, vyloženě s nějakýma kousama masa, ale to bych ji jako nenechala samotnou. S tím to bych se jako asi bála. To jako ne, no, protože jsme zase tak mletiny neměli, jsme měli spíš jako vkusový a tam je to nebezpečí přece jenom jako větší, ale tak to u těch granulí, když už jako se naučila, že to nemusí jako vdechávat, ale může to jíst jako jí trošku kultivovaně, tak je to celkem jako v pohodě a snad se mi jako nikdy nestalo, musím zaťukat, že by se tím nějak jako začala dusit nebo něco, jo, že fakt je v tomhle jako celkem jako rozumná už teďko. Mně totiž napadá, jak jsi říkala, že jste většinou neměli mletiny, tak jako u většiny psů, jako já jsem se snažila samozřejmě nastudovat trochu ten barv, ale u většiny psů rozumím tomu, že skrz to kousání a tak, ale u těch brachycefaliků se doporučují spíš ty mletiny. Oni jak nemají ten zadní zkus, protože tu čelist mají jako krátkou v podstatě, tak takový to zadní kousání těch kostí, nemáš tam takovou páku na to. Skrz to, že nemáš ten, takže to jsem se někde dočetla, třeba teď říkám kravinu a někdo mě můžete opravit, ale tak skrz jako tohleto, no. Já bych řekla, že už to dneska stačí, ani nevím, jak dlouho nahráváme, ale myslím si, že to bude stačit. Tak my vám moc děkujeme za poslech i za zhlédnutí, pokud se nám povedlo nahrát to video a vy nás teď vidíte. Budeme určitě rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu na naše sociální sítě, do komentářů, kamkoliv i za sledování, pokud budete sledovat Instagram podcast na Psí uši, od nás na Spotify, na Apple Podcast, na YouTube. Teď jsem se snažila na nic nezapomenout. To je všechno. A mějte se hezky. Tak ahoj. Ahoj.